Můj příběh je plný záhad a tragédie, které se odehrály před více než 60 lety. V roce 1957 jsem byl nalezen mrtvý v zalesněné oblasti poblíž Filadelfie, zabalený v kostkované dece a pohozený v krabici od kočárku. Můj život skončil dříve, než vůbec pořádně začal. Kdo jsem byl? Proč jsem musel zemřít? A kdo byl zodpovědný za tento ohavný čin? To byly otázky, které trápily vyšetřovatele po dlouhá desetiletí. Stopy je vedly do slepých uliček, falešné teorie se rozplynuly a případ postupně vychladl. Budete svědky zoufalého pokusu o odhalení pravdy. A nakonec se dozvíte, jak moderní technologie a neúnavná práce vyšetřovatelů vedly k tomu, že jsem byl po letech konečně identifikován. Připravte se na příběh plný tajemství, bolesti a naděje. Příběh, který vás nenechá chladnými a donutí vás přemýšlet o tom, jak křehký a vzácný je život. Příběh malého chlapce, který byl dlouho neznámý, ale nikdy nezapomenutý. Já jsem chlapec z krabice a tohle je můj příběh. 23. února 1957 se v zalesněné oblasti poblíž silnice Susquehanna Road ve čtvrti Fox Chase ve Filadelfii ve státě Pensylvánie plížil místní pytlák. Šel zkontrolovat pasti na králíky a ondatry, které nastražil den předtím. Místo ulovených zvířat si všiml pohozené krabice, ze které vykukovalo cosi zabaleného v kostkované dece. Když pytlák poodhrnul deku, spatřil mou hlavičku. Byl jsem to já, malý chlapec, který za záhadných okolností zemřel. Pytlák však nález neohlásil, protože se bál, že by se přišlo na jeho pytláctví. Proto rychle z místa činu utekl. O 2 dny později se v místě potuloval mladý student místní LaSalle College. Všiml si krabice, ze které bylo vidět temeno mé hlavy. Nejprve se domníval, že se jedná o vyhozenou panenku, ale ze zvědavosti se podíval údajné panence do tváře. Když spatřil můj obličej, skameněl hrůzou. Nicméně s ohlášením otálel ještě 1 den, teprve pak telefonicky informoval jednu z policejních stanic na okraji Filadelfie. Student neměl čisté svědomí. Při volané hlídce tvrdil, že viděl králíka, který běžel do podrostu a chtěl ho před pastí zachránit. Později však vyšlo najevo, že se v místě potuloval již pár dní a sledoval dívky z protější koleje. Policie nicméně pasti na zvířata našla a dopadla i pytláka, který přiznal, co našel. Oba muže rychle prověřili, ale zjistili, že v předpokládané době mé smrti měli pevné alibi a ani jeden z nich neměl žádnou násilnou historii, zejména ne s dětmi. Jeden byl pytlák a druhý šmírák. Detektivové je pustili a soustředili se na hrůzný nález mého těla. Na místo nálezu byl povolán forenzní tým. V papírové krabici z obchodního domu J.C. Penney, ve které se původně prodávaly kočárky a dětské postýlky, bylo nalezeno moje mrtvé tělo. Byl jsem zabalený do kostkované deky. Věk se přesně nedal určit, ale bylo zřejmé, že jsem za svého krátkého života trpěl těžkou podvýživou. Patolog odhadl, že mi mohlo být mezi 3 až 6 léty. Během ohledání mého těla vyšly najevo šokující skutečnosti. Krátce před smrtí mě někdo omyl, měl jsem rozmočená bříška prstů a ostříhané vlasy i nehty. Trpěl jsem v oku rozsáhlou infekcí, podvýživou a pozastavením růstu. Na různých částech těla jsem měl stopy po chirurgických zákrocích a četné podlitiny a modřiny od týra. Policisté doufali, že mě identifikují pomocí jizvy ve tvaru písmene L pod bradou. Příčinou mé smrti bylo pravděpodobně několik silných ran do hlavy a zátylku, které způsobily silné krvácení do mozku. Měl jsem také stopy po starších spáleninách na genitálích a profesionálně provedených jizvách. Mé tělo bylo po smrti částečně ponořené ve vodě a před smrtí jsem jedl fazole. Policisté se snažili najít jakékoliv stopy, které by vedly k odhalení mé totožnosti a pachatele tohoto ohavného činu. Odebrali mi otisky prstů a pročesávali okolí místa nálezu. Našli několik věcí, ale žádná z nich se mnou nedala spojit. Policisté se snažili ze všech sil. Rozeslali 500 000 letáků s mou podobiznou po celé Pensylvánii, dokonce je přikládali k fakturám za plyn, aby se dostali do co nejvíce domácností. Ale nikdo se neozval. Nikdo mě nepostrádal. Nikdo nenahlásil mé zmizení. Zkoušeli vypátrat i původ té krabice od postýlky, ve které mě našli. Prodalo se jich v okolí 12, ale podařilo se jim dohledat jen 6 rodin. Všechny měly alibi v podobě vlastních dětí.
Hledali i v rodných listech a nemocničních záznamech, jestli někomu nechybí dítě nebo jedno z dvojčat, ale nic nenašli. Policie dostávali spoustu tipů od anonymních volajících, ale žádná z těch stop nikam nevedla. Byli to většinou blázni, jasnovidci nebo zmatení lidé. Policie přesto musela všechno prověřit a jen tím ztrácela drahocenný čas. Na mém tělíčku našli stopy po skalpelu, tak kontaktovali i v širokém okolí nemocnice, ale nikdo neměl žádné záznamy o chlapci, který by byť jen vzdáleně připomínal mě. Když mě našli mrtvého, nikomu jsem nechyběl. Bylo to, jako bych nikdy ani neexistoval. Nikdo mě nehledal, nikdo mě nepostrádal. Bylo to neuvěřitelné pomyšlení. Patolog ve Filadelfii, který mé tělo přišel s první teorií o mém životě. Protože jsem měl ostříhané nehty, vlasy a stopy po opakovaném mrzení mých intimních partií. Napadlo ho, že jsem možná byl vychováván jako dívka. Policisté se snažili najít nějakou stopu, která by je dovedla k odhalení mé identity. Zkoumali deku, do které bylo mé tělo zabaleno, ale nepřineslo to žádné ovoce. Tisíce stejných dek se prodaly po celých státech a dokonce i v Kanadě. Detektivové si připadali ztracení a měli pocit, že selhali. Tento zvláštní případ se stal jejich noční můrou. V zoufalé snaze mě identifikovat se rozhodli znovu zveřejnit mou podobiznu. Tentokrát však chtěli ukázat, jak jsem mohl vypadat zaživa. Posadili mé tělo, podepřeli ho a maskéři mi na tváři vykouzlili úsměv. Vypadal jsem skoro jako živý, na rozdíl od první fotografie, která mě zachycovala jednoznačně mrtvého. Měsíce vyšetřování nepřinesly žádné jasné odpovědi. Teorie o mém původu a identitě se rozplývaly. Soudní lékař Remington Bristow, který se mým případem zabýval ve svém volném čase, se rozhodl v roce 1960 kontaktovat jasnovidce. Ten mu poradil, ať hledá dětský domov asi 2,5 kilometru od místa nálezu mého těla. Bristow se vydal do onoho domova a při prohlídce zjistil, že kočárky, postýlky i deky odpovídají těm, které byly nalezeny se mnou v osudné krabici. Po několika dnech pátrání v okolí Bristow usoudil, že muž vedoucí pěstounský dům přivedl do jiného stavu svou nevlastní dceru. Já měl být plodem jejich zakázané lásky a proto mě museli zabít, aby hanba rodiny zůstala skryta. Policie však tuto teorii vyvrátila. Žádné dítě nechybělo a nevlastní dcera nikdy nerodila. Další nadějnou stopou se zdála být žena, které policisté říkali Marta nebo jen M. Obvinila svou matku, že mě v roce 1954 koupila od mých původních rodičů, roky mě týrala a nakonec a pohodila v krabici. Vyšetřovatelům se to zprvu zdálo důvěryhodné, protože Marta zmínila detail, že jsem před smrtí jedl fazole a vyzvracel je, což matku rozuřilo natolik, že mě ranami do hlavy zabila. Jenže se ukázalo, že Marta byla duševně chorá a detaily mé se dozvěděla od propuštěného detektiva, který je roznášel po sousedství. Všechny stopy a indicie se ukázaly být falešné a případ chladl, až byl odložen. Veřejnost na mě však nikdy nezapomněla. Občané založili sbírku, ze které byla financována pamětní deska na místě nálezu mého těla a hrob, do kterého jsem byl pohřben. Náhrobní kámen nesl nápis Neznámé americké dítě a byl vždy pokryt plyšáky a zapálenými svíčkami. Moje identifikace se povedla až po mnoha letech díky analýze DNA a využití genealogických databází. Policisté konkrétně využili metodu známou jako genetická genealogie. Už když úřady pohřbívaly mé tělo, ponechali si detektivové část mých pro případ, že by z nich jednou mohli zjistit mou totožnost. První analýzy DNA ještě výsledek nepřinesly, ale policisté se nevzdali. V roce 2019 exhumovali mé tělo a odebrali další vzorky. Tentokrát už znali metodu genetické genealogie a výsledky analýzy nahráli do veřejně přístupných databází. Vše se ale nakonec vyplatilo. V roce 2021 nahrál svou DNA do veřejné databáze jistý Marco Zarelli, který vyskočil vyšetřovatelům jako můj příbuzný. Vyšetřovatelé poté požádali matku první sestřenice Zarelliho, aby poskytla svůj genetický profil na platformě GetMatch. Matka jejich žádosti vyhověla, což vyšetřovatelům umožnilo identifikovat moje rodiče. Následně byl vydán soudní příkaz k získání mého rodného listu. Tento dokument odhalil mé jméno a jména mých rodičů
která byla později potvrzena pomocí analýzy DNA. Konečně jsem byl identifikován jako Josef Augustus Zarelli. Narodil jsem se 13. ledna 1953 a zemřel tedy ve věku pouhých 4 let. Vyšlo najevo, že moje matka měla další 3 děti. Moji rodiče Augustus John Zarelli a Mary Elizabeth Plunkett však již nežijí. Vražda chlapce z krabice stále není objasněná. Jedná se o nejznámější odložený případ z Filadelfie. Příběh Josefa Augusta Zarelliho, známého jako chlapec z krabice, je plný záhad, bolesti a neúnavného hledání pravdy. Po více než 60 letech od jeho tragické smrti se díky moderním technologiím a neúnavné práci vyšetřovatelů podařilo odhalit jeho totožnost. Josefův život skončil příliš brzy, ale jeho příběh nám připomíná, jak důležité je nikdy nezapomínat na ty, kteří byli ztraceni a opuštěni. I když jeho vrak zůstává neznámý, alespoň jiný může Josef odpočívat v pokoji svědomím, že již není bezejmenným chlapcem. Tento případ je jeden z nejznámějších odložených případů ve Filadelfii, který se dostal i do seriálu Odložené případy, a to 14. díl první řady. Na rozdíl od reality se však v seriálu podaří odhalit důra. Filmáři měli na výběr hned z několika variant příběhu a nakonec zvolili tu, kde chlapec zemře v sirotčinci. Příběh chlapce z krabice je silným připomenutím to, že i po mnoha letech může pravda a spravedlnost vyjít najevo. Je to také výzva k zamyšlení nad tím, jak křehký a vzácný je lidský život a jak důležité je chránit a pečovat o ty nejzranitelnější mezi námi. Josef byl dlouho neznámý, ale nikdy nebyl zapomenutý a jeho odkaz bude žít dál jako symbol naděje a odhodlání i tváří v tvář té nejhlubší tragédii. Pokud tě dnešní příběh zaujal a dovede tě až do konce, chtěl bych ti poděkovat za tvůj čas a zájem. Byl bych rád, kdyby zanechal like s komentářem a svým názorem na dnešní videjko. Pokud má zájem o další skutečné příběhy, rozhodně se podívej na ten minulý. Věřím, že tě zaujme stejně jako tento. Tak se tedy mějte a budu se brzy těšit u dalšího videjka. A hlavně se zapomeňte množit a mějte se rádi.